Tak Niky. Noc, noc. Dej. Spadne to. Nespadne. No. Tak ale... Nos, noc. Já jsem ti to tady, jo. Šikovnej. Noc, noc. Dej mi. Já dám tam. Nos, noc. Já jsem ti to tady, jo. Pozor. Noc, nos. Pozor. Přiřeď to tam. Pozor, říkám. Jo. Nos, nos. Dej mi. No. To je no, ty jo. A to mám já, ty jo. Tak můžu? Kde? Nos, nos. Dej mi. Já dám to tandu. Tak pozor. Noc, nos. Ní.